Jedro vás uražil a dneska si zahraju hru, která se jmenuje GTA Online. Jsem tady s Kozlem. Zdravím. Ne, dobrý. To byla jediná tvoje šance. Jak tak vidíte, není Kozel na session. Ano, přišel o GTA Online účet. Pokud jste podle názvu slepí, tak v dnešním videu, Kozle, řekni, co v dnešním videu budeme dělat. Počkej, co budeme dělat? Ne! Cokoliv, co mě řekne Kozel, že mám koupit, já koupím. Třeba co nechápu, no. Jak Zenny může mluvit takhle z videa. Já neumím mluvit do videa. Takže, jsme na internetu. Nejdražší, nejlevnější je to. Nejdražší. Jo, by the way, tohle mám. Tejto. Ano, to. To je hnusé. Kamo, víš, já to prodám hnedka, jak skončíme tohle video. Růžovou. 1 300 000. Takže, koupeno. Tohle to. Co to kur... Ježi, proč tam je kit, ty deb... Víš, že to je pohřebák. A... To jsou pohřebáci! No tak to jsme v prdeli. Doufám, že to jde vytunit. Kamo, do tohohle auta si kupovat turbo nebudu. To chci! To chci! Ty mrd... V jaký barvě? Oranžová. To auto jsem si chtěl koupit, nakonec jsem si nekoupil, tak si ho koup. Barva. To je jenom, teďka si vyber, ty jakou chceš. Já musel. Poslední auto. Tu Audinu. Ano, kup si. Kup si. Kolik stála vůbec, vole? 1 012 000. Ty p***. Třeba... Ranou barva. Pěkná, okay. To by ta. Bye. Tak. A to jsou všechny auta. Pohřebák, vole! Kámo! Jako na max, viď, asi. Jako jo, na max. Kámo. To je hrozný, jak tohle, kamo, jak mohli, kamo, jak jim to mohli vůbec, vole, vývojáři povolit tohle přidat. Já se divím, že za to nemají nějakou stížnost, ty vole, proč bys dával pohřebáka, vole. Jakože chápu, mě by zajímalo, kdo v tom reálně jezdí. Tamhle to si upgradenu sám, takže to si prostě na max upgradenu. Tohle to nevím, tohle to, ježiš, to je hnus, ty vole. Mě dáváš jenom to nejhnusnější, věď, vole. A teď to si tam nevybarvuj, jakou chceš, už všechno, teď to si vy tu nechceš, ale... Na max. No tak to je ono, vole, než pořebáci, tak to je jasný, že to je rychlejší, ale je to pěkně na ono. Pěti, když nepočítáme to šestý. Prostě tam to... Jo. To je na moje svěčko. O, to je nic. Tak si můžeš jít už na můj šat, jestli si musíš jet. S tím letím. No. Ono to má růžový podsvít, no to je jedno. A dobře, tak jdeme vyjet, moučili. A ono se to dá vyjet i jakože bez toho, aniž bych měl cestu, vole. Jakože vyjedu to na moučili a to je jako easy, jo, ale. To si děláš prdele. Odkud jsou ty cesty? No tamhle p***, to jsem na tu, to bych už dávno byl na moučili a kdybych. Ty cest, tě věděl, no tak prý, ne. I s Trabantem by to šlo vyjet, ale tak jako já jsem třeba ty, jsem tady. Já jsem ani nejel, že jo, po silnici, nebo po cestě. Jsem tady. Snajperka z Afrika, a jsem tady, vole, našel na Monte Chiliate. Každopádně mám pro vás přichystáno hromadu videí o easter eggách, zajímavostech a tak dále, takže třeba například tahle malůvka na Mount Chiliad bude v těchto videích vyřešena. Takže ano, velmi se těšte na nový content, který už pečlivě připravuji. Tím myslím, že držu. Každopádně díky, že jste se dívali. Snad tohle video líbilo, jestli ano, zanechte like, zanechte odběr, takže se mějte a zatím. Čau. Mek. For those of you who have never shopped at Marshalls, we'd like to tell you who you are and what you do.